Ahoj všichni. My jsme kapela Radio Maják. A jsme s Chebu. Rádi bychom vám popřáli všechno nejlepší do roku 2019. Pevný zdraví, to je základ, hodně štěstí a lásky. Hodně muziky, to je nejdůležitější. A ty ostatní věci, ty už přijdou sami. Máme spoustu přátel a doufáme, že se s vámi se všemi setkáme na některém z našich koncertů v roce 2019. Takže se mějte Radio Majákovi. Čau.